dalšího videa, já jsem vás Rory a dneska tu máme takýto popit, ale je celý z ledu. Já jsem jednou se to dával ven a vypadá to, že fakt dobře, takže já to asi urobím tak, že si tu dám kameru. Ok, můžete vidět. A jeden zkusíme to tvé. Počkejte, já se ještě kouknem, jak to vidíte. Protože si tu mám popit. No to nevidíte, tak počkat. To padá, lebo ten mobil má 1,9 kg. Ok, lidé, takže už vidíte. Ne, nevidíte vlastně. Tak, už vidíte. Takže dáme z popitu. Ono jednoho, co se nám to půjde. Já nevím, tam má to nechce vysvět. Jdeme tuto, tuto. O, tam jedno se nám dal ven. O, máme cool gadget. Máme cool gadget. No to se šilke. Víte co, lidé? Já během dnešní člen za to, že to musí zes. Nezajíc. Já to nechci. To je ledové. OK, už jsem to zadal. Bylo to fakt ledové. A víte, co je jinak strašně satisfying, když robíte to? Já jsem dostal čeho nápad, kurva. To jsem viděl iba z takých koláčků, jak to robí z čokolád. Už je Willy. Čekajte, dám strich. Ok, lidé, došel jsem si tu promisku. Radši. Koukajte, ale to vypadá strašně, že kluka. Ty vypadáš? O, tam fětka. Máme malé dvě olety, víte, do čaju a tak. Kurva, to tu nejde už roz. A já jsem do toho boxu, ale nevadí. Počkejte, já to zkusím takto ohýbat. To se až neuspokojí. Reálně, keď si chcete popíknout, tak už některé tady jedu. O, reálně jsem včera jedno zase vybil. Tato. Ale dělá si piču? Ještě jaké? O, další máme, no. Jo, další, toč. Máme ledové kostky, reálně utečujte, my si to takto vybíráme, reálně puknout. What the fuck? Posledné... Aha. To jsme vyndali takto, jako hned. Počkejte, jak to mám hned. Jo. Čum, to je ještě tyto posledné a máme cool video. Reálně. Ještě urobíme, ještě dáme do horucej vody. Takže, jestli vezmeme tu kameru. Všetko je z popitu preč. To si odfotím na nahledovku. OK, a v chill. Jdeme do kupelky, takže dám strih. Ok, už jsem tady, už se úplně že topia. A na čase ukončit jejich live. Je odhod live. Toilet. Až keď bude pálivá a počtil. What the fuck? Tak včilu de fakt nechápem, ale... Ta voda je včera extrémně ledová, to byla horuca. Strašně dobré. Kámo, to je příjemné. Čo, keby že jeden dát zamrazit tu misku, ne? A ruka sice už mrzne, ale tak... Pravidel, že?
se rozmaz, to by si mít. Chtěl jsem ji rozmrazit, toto k sami chtěl rozmrazit. Temu věřím. Teď se to rozmrazí. A, pokračuju, se to rozmrazil. To má normálně zuby. Samé podoba zubům. Tom face reveal. Počom už to je zmysl, jako? Už to je iba to. Zkusme to vylet a vylet už není. No a to je pro dnešní videjko všecko, keď sám naše video lubujeme, zapojte se jaká like a obrysovat mě na Instagram, na Facebooku a zatím čus!